Zápas budou rozhodovat Nenad Krstič a Petr Ljubič ze Slovinska. Španělé postoupili tému i dnes, anebo dá příležitost i těm hráčům, kteří moc nehráli. Španělé ve stejné sestavě od začátku. Žádná změna jako prvního golmana do tohoto utkání. Pro Wilbecka je to jasné, tam začne Niklas Landin. Je tam celá řada vynikajících hráčů. Když se podíváme Mikaelem Hansenem, nejlepším házenkářem, Dáni vyhráli rovněž o gól 24-23. Jenom pro zajímavost, z těchto týmů z Evropy je tam 12 Dánů, v tomto utkání 10 Španělů, z olympiády 11 Dánů a 9 Španělů, čili hrají velice zkušené týmy, které se vzájemně velmi dobře znají. Tak, tam to vypadá, že začal Rokas na křídle, vedle něho Makeda, Cañellas, Aguinagalde, Garcia na levé spojce. A počkáme si na levé křídlo, jestli tam je Rivera. První přihrávka na Aguinagaldeho nenašla adresáta, tady je Makeda. Třetí v zisku míčů mezi hráči na světovém šampionátu. Tak je tam skutečně Rivera na levém křídle, Garcia, první střela a úvodní gól, 14. této levé spojky Španělska na šampionátu. Dáni. Melberg bude střídat, protože ten chodí do obrany. Tady je zase obranář Moroř na druhé straně. Tak Lauge je na střední spojce, Hansen na levé, Syndergaard na pravé, na levém křídle Egert, na pivotu je René Toft a na pravém křídle předpokládám, že je Lindberg v úvodu utkání. Hansen. Dánům první akce nevyšla, takže Štěrbik nemusel zasahovat a Španělé mohou jít do dvougólového vedení. Oba trenéři. V té sestavě Španělska chybí z toho základu vlastně Sarmiento a Entre Rios. To je zajímavý tah. Nastoupil Garcia a Cañellas. Zřejmě rozložení sil. Makeda se pokusil proniknout kolem Mikaela Hansena. Aguinagalde při volném hodu, Cañellas, Garcia, Cañellas, Makeda. Teď zbystřil, protože Mikael Hansen se trochu nevěnoval hře, zapomněl, jako by se na chviličku z té koncentrace a Makeda se to snažil okamžitě využít. Tak ještě, že mají Dánové Landina, protože tohle to byla vyložená šance a tam opravdu teď zaváhal Hansen hodně v obraně. No a Landin vychytává i Garciu, hovořilo se o tom, že to bude velký souboj brankářů Landin versus Štěrbik, uvidíme. Samozřejmě zkušenější je Štěrbik, ale skvělou fazonu má proti Štěrbikovi mladík Landin v dánské brance. Dánové začali s tou obvyklou sestavou, se střídáním jednoho hráče do obrany a do útoku. Španělé také střídají, takže tam pouze z toho základu chybí ty dva jmenovaní. Hansen. Nebyl to gól, takže zůstává 1-0 pro Španělsko. Makeda neuvolnil Guardiolu, který se objevil na pivotu. Tady je, přešel tam z obrany. Teď už jako defenzivní hráč střídá a přijde Aguinagalde. To je zase typ pivota na útočné brankoviště. Aguinagalde je vynikající pivot, ale tady v tom mistrovství má poměrně dost velké výkyvy. To jsme u něho třeba v španělské lize neviděli. Garcia, Cañellas. Tam ho Melgaard výborně podržel. To je zase velký obranář v dánské defenzívě, ale umí do útoku. No a Cañellas se postaral o to, že Španělé vedou 2-0. No a Dánům se zatím střelecky nedaří a využije toho Guardiola, ano. No tak to je obrovský nástup Španělů.
3:0 v 5. minutě prvního poločasu, to čekal málo kdo. Tam Molgaard si myslím, že to uspěchal. On z té druhé vlny hodně zakončuje, to jsme viděli už v těch předešlých utkáních, ale teď si myslím v tom úvodu, že to bylo takové dost netaktické, protože ta šance na tu koncovku nebyla optimální. Tak nehrají Dánové skutečně tu svoji hru, je to takové, bych řekl, pomalé, není tam ta dynamika, nepřikládal bych to tomu, že jsou unavení, ale jsou spíše opatrní, nebo chtěli být opatrní v tom úvodu, což se jim možná nevyplatilo. Søndergaard, Lauge, Hansen, Lauge, Søndergaard. Další spolupráce 3 dánských spojek. Španělé zatím z té 0-6 vyrážejí dopředu. Teď ale se jako první v dánské sestavě probral Søndergaard a snižuje na 1-3. Nádherná přihrávka, Garcia ho neudržel. Tak on ho za sebou trochu zapomněl, bych řekl, tam šel zbytečně příliš dopředu na Hansena a Søndergaard zůstal volný. 5 minut je odehráno. Domácí hala žene své hráče k další brance v síti Landina. Makeda, Aginagalde ne, Hansen. Aginagalde takticky přidržel možnost Dánů jít do rychlého protiútoku. A tak možná, že je to, by mohl být trest. Možná, že je to záměr trenéra Rivery, že chtějí obsadit Hansena, aby nemohl rozehrát ten rychlý útok. Faktem je, že teď to tam bylo tak na hraně, protože on nemůže ten míč držet nebo někam odhodit, protože v držení byli Dánové, nebo Dánové měli rozehrávat. Søndergaard, Hansen, Lauge, Hansen, Søndergaard, Hansen, Lauge, šel sám a proměnil. A teď se dostávají se do tempa už Dánové, to je ta jejich obehrávka, kdy se nenechají přerušit, kdy jde míč rychle z ruky a Španělé nestačili teď tu obranu přesunout. No a z 0-3 je to 2-3 z pohledu Dánů, takže jsou znovu, jak se říká, v zápase. Cañellas, Aginagalde, Rokas, Garcia, Makeda. Dánská obrana se vysouvá okamžitě proti naskakujícím spojkám. Teď Melgaard proti Makedovi. A Melgaard teď dostal žlutou kartu. Ale chodí Dánové hodně do kontaktu. Tady je vidět, jakmile se hráči Španělska dostanou někam k té čáře 9metrového hodu. Teď jsme to krásně viděli, okamžitě je tam kontakt jednoho z obránců. Cañellas, Makeda, Garcia. Tak zdá se, že si nechal střelecký prach na finále. 4-2 pro Španělsko. Melgaard nestačil vystřídat, takže zůstal v útoku a říkal jsem, je to dobrý střelec. On je hlavně obranář, ale toto už je 26. gól tohoto hráče na světovém šampionátu, takže on doplňuje tu výbornou defenzívu i prací na brankovišti. To už ostatně, myslím na brankovišti soupeře, to už ostatně Láďa vzpomínal, že on je silný v té dynamice silového pojetí spojky směrem dopředu. Tam možná je spíše u něho problém po té taktické stránce, že někdy nezváží správně tu situaci, jinak on skutečně střílí rád a střílí hodně. A střílí dobře, ale... Makeda. Tam bylo brankoviště teď. Takže Španělé můžou navýšit na 6-3. No a byli by znovu na 3 gólech plus. Tak vidíme, že to tempo zatím je takové pohodové, je to spíše dáno tím, že se hodně taktizuje. Dokud jeden tým neuteče, si myslím, na větší rozdíl, tak se bude hrát takhle opatrně. Lindberg dostává žlutou kartu. V obraně Dánů tam je to střídání, kdy přichází Kasper Nielsen do obrany a Lauge Schmidt odpočívá.
Cañas, Garcia, Hansen tam výborně přikryl Riveru, který se tam zběhl z křídla na post druhého pivota. Melgaard, Hansen, Melgaard. Teď odcházejí střídat právě Kasper Nielsen, který byl dodatečně dopsán na soupisku místo Larsena, a citovaný Melgaard. Už je tam Lauge Schmidt. Hansen, Sendergaard. To je opravdu spojka, která aspiruje podle mého soudu na All-Stars tým na místě pravé spojky. Protože je to spojka, která při své nepříliš vysoké postavě a hmotné postavě na spojku využívá právě všech technických fines střelby. To je přesně ten hráč, který umí všechno, nejenom střelbu, ale tam je i ten průnik na brankoviště, spolupráce. Tady byla krásná spolupráce a Aguinagalde znova neproměnil. Co teď? Gol platí, Cañasovi bude připsán. Tak tady měli Španělé štěstí, musím říct, ten míč se odrazil k ním a tam to bylo na hranici možná prorážení. No a dánské části obecenstva se to nelíbí samozřejmě, protože už je to takový druhý, řekněme, spornější moment. Tady bude hodně záviset na tom, jak slovinští rozhodčí podrží to fair play, protože tlak obecenstva je samozřejmě obrovský. Makeda dostává žlutou kartu, máme za sebou 10 minut a půl už z prvního poločasu. Dánové prohrávají 4-6. Hansen, Schmidt, Hansen. To je jeho typický způsob, kdy naznačí střelu, uvolní se, dává svůj 21. gól na šampionátu, ale jeho úloha se proti minulým rokům změnila v tom, že on už nebere na sebe tolik zodpovědnosti z hlediska zakončení, ale stává se tím tvůrcem, uvolňuje spojky, křídla, jeho role se posouvá. Tady jsme viděli rozdíl v tom obraném pojetí mezi Španěli a Dány. Španělé se spíše na středu snaží blokovat, zatímco Dáni se více vysouvají. Teď bohužel pro ně zůstali na brankovišti a byl to Cañas, myslím, který toho využil, ano. No, jeho třetí gól v zápase, Španělé vedou 7-5. Tak a přichází do dánské sestavy Nodesbo na pivota a místo René Tofta. Nodesbovi se dařilo v posledním vystoupení Dánů proti Chorvatům. 5 gólů v tom zápase v samém závěru. Garcia vyloučen. Já si myslím, že tam sekl, ano. To se nemůže divit, ty ruce byly v obličeji nebo někde. No ne, to nebylo do prsou. Tam bylo do brady. Opakovačka ho usvědčila, takže první příležitost přesilovky Dánů. No a začali velmi špatně. Rokas, Guardiola a skvěle Landin. To je třetí náskok, který už chytil. Tak tam není Landin už v bránce. Pardon, je tam Green už. To jsme zaregistrovali až teď, ale ten důvod nevím, protože Landin chytal velice dobře. No možná po tom posledním gólu Cañase, který byl tak pod nohu, že možná sám si řekl o chvíličku oddychu. Tady máme druhého golmana Dánů, který odchytal daleko méně minut, polovinu než jeho kolega Landy na šampionátu. A patří ale mezi brankáře, kteří nejlépe likvidují sedmičky soupeře. On jich chytil 5 tady na mistrovství světa. Tak přesilovka, uvidíme, jestli se podaří teď zakončit. Wimberg trochu ztratil formu
z úvodu šampionátu. Tam mu Štěrbik tu dlouhou tyč, na kterou on strašně rád střílí, tam mu ji pokryl. To je vidět, on mu nabídl tu kratší tyč, tam to bylo těžké se dostat teď na tu zadní tyč s tou střelou. Španělé se zatím úspěšně brání v oslabení. Cañas, Rivera, už je tam Entre Ríos s číslem 2, teď dostal balón, pokusil se uvolnit Riveru, no tak teď to tam Nodesbo, napadl mi nespisovný výraz, takže ho raději spolknu. Ale je to tak. To byl gól úplně zadarmo. 8-5 vedou Španělé, v oslabení dali gól a Spelberg ztrácí znovu balón. Tak, to je nečekané, jaký chyb se Dánové dopouštějí. Naštěstí pro ně Španělé zaváhali opět v protiútoku. Teď nádherné dohrání na Nordesba, ale ten nedal. Tak teď je to hluchá pasáž zápasu z hlediska skóre, ale hlavně je tam příliš množství chyb. No, na straně Dánů, na jejich poměry opravdu hodně. Navíc to je podceněná koncovka. Tohleto za stavu 8-5, co předvedl Nordesbo, to je trestuhodné opravdu. Navíc tam měl tu chybu v obraně, ale tam hrají špatně obě dvě střední spojky, které se na hřišti objevily u Dánů zatím. Měli tam hodně technických chyb, ztrát míče, takových ztrát míče v těch rozhodujících momentech a tady ani Hansen neproměnil, ale tam zřejmě byl faul na tu střeleckou ruku. Štěrbik. Bráněn brankovišti pravděpodobně. Ta ruka, ta byla, tam se nedá říct, že by ani v brankoviště jsem tam neviděl, se odrážel, to byl Cañas, myslím, ale odrážel se před brankovištěm. No a nejlepší střelec šampionátu, to už je jasné, už ho nikdo nemůže předstihnout. Egert je toho 53. gól na mistrovství. A ze sedmičky tento chlapík minul na šampionátu z 25 střel jenom jednou. To je super bilance. To je to určitě, protože 7metrových hodů, tak 75 a 80 je už velice dobré. Entre Ríos, Cañas, Rocas. Tam bylo brankoviště, takže Dánové mají možnost jít na kontaktní gól v době, kdy pomalu bude končit 16. minuta prvního poločasu. Ale jinak ta akce Španělů byla výborně sehraná. Tam navázali na sebe jak Makeda, tak další hráči obránce a dohráli krásně až na Rocase do pravého křídla. No tak pro průběh zápasu si myslím teď je důležité, aby Dánové dali góla, aby to zůstalo tak napínavé, jak si přejem asi. Tady bychom neradi, aby některé z družstev uteklo příliš brzy a v finále už se dohrávalo. Myslím ale, že nehrozí. Spelberg, který byl tím druhým vzadu na střední spojce zatím v průběhu šampionátu. Lauge měl dobrou formu, teď tedy Wilbeck reagoval na nepříznivý vývoj zápasu. Egert proměňuje a je to ten kontaktní gól. Tady je zajímavá situace, tam se snaží pokrýt překvapivě, možná pro některé jeden z hráčů, vždycky to bývá levé křídlo leváka Sondergaarda, který zřejmě je pro Španěly velkým nebezpečím. No už je dvakrát zaskočil, místo Rocase přichází Thomas na pravé křídlo, tam v podstatě je to jedno. Oba dva dali po 34 gólech na šampionátu, takže oba se také pravidelně vystřídali a dá se říct, že hra se odvíjí podle momentální formy v tom daném utkání. Jinak je Rivera víceméně střídá pravidelně po 15 minutách, pakliže podávají svůj standardní výkon.
Tady vidíme, že teď je tam hodně, no tak to je chyba brankáře ohromná teď. Věda si připisuje svůj druhý gól, Makeda ho tam uvolnil, ale tady z toho úhlu. To je takzvaný nulák. Já jsem chtěl, abych dopověděl tu myšlenku. Španělé tam hodně teďko se snaží hrát na dva pivoty. Jednak Makeda se tam posouvá do druhého pivota z toho důvodu, že tam cloní jednoho z hráče, on má na to figuru a zřejmě budou chtít přes tyhle ty clony Španělé zakončovat. No, to už je podle mého soudu minimálně čtvrtá dánská ztráta. Uvidíme, jaká bude bilance v poločase. Ale teď Green chytil Entreriosovi jeho střelu. Tak Green si kromě té střely z křídla, tak si počíná výborně. Tady vidíme efektivitu brankářů. Sundergaard. Teleberg, Sundergaard. Je to gól, ano. Ta byla tečovaná, ta střela, Štěrbik šel najisto, bych řekl, tam to trefilo asi ruku jednoho z obránců, nebo tento tam možná trošičku změnil směr té střely. A nebo to byla hlava Egerta, možná i. I to je možné. Ale hlavně on je nepříjemný ten odskok potom pro brankáře. Navíc tyhle ty povrchy, ty někdy i zrychlí ten odskok. Takže je to o kontaktní gól v době, kdy končí druhá třetina prvního poločasu. Naplňuje se 20. minuta. Zatím vyrovnané finále z hlediska rozdílu skóre. Agina Galde. Tam bránil v brankovišti Kasper Nielsen, takže je to 7metrovýho. On si to uvědomil hodně rychle. Tam byl krok, už jinak nemohl. Agina Galde se přesouvá znovu hodně na tu pravou stranu z pohledu útoku. No a Canías dnes, jakoby říkal, tak byl jsem vždy tak trochu druhý za Sarmientem. Dnes to finále bude v mé režii. Tak já si myslím, že to byl taktický záměr, protože trenér Wilbeck určitě počítal v základní sestavě se Sarmientem a s Entreriosem a on tam vypustil Caníase a Garciu, i když Entrerios už teď se objevil, ale možná, že to narušilo v tom úvodu tu herní koncepci dánského týmu. Výborný blok Morose. 9 minut do konce. První půle, Dánové prohrávají o 2 góly. Markusen je tam. No a nevyšlo to na René Tofta, tak viděli jste, Guardiola přenechal Riverovi, protože do toho konce té akce je, řekněme, techničtějším hráčem. Křídlo většinou ty náskoky zakončuje lépe než hráč, který hraje na pivotu a spíše ještě obranáře. Tak tady stáhli teď Dánové Hansena, objevil se tam Markusen a myslím si, že na té úderné síle, útočné síle je to znát. Spellerberg, Sundergaard, Spellerberg, René Toft. Teď Dánové na 2 pivoty s Egertem, ale jsou tu Španělé, Entrerios. To je útočný faul. Teď byl hodně Entrerios nerozhodný, on hledal spíše spoluhráče. Ale Dánové další chyba střední spojky. No, Entrerios překonal Greena, jeho první gól v tomto finále. Nejstarší hráč Španělů by toužil po zlatu, protože to je medaile, která by mu připomněla španělský titul z roku 2005, kdy byl spolu s Rocasem členy týmu, který vyhrál titul mistra světa. To jsou 2 hráči, kteří jsou na palubovce i dnes. No a podívejte se,
ani tohle to Dánům nevyšlo. No, Makeda, teď už je to na další time, protože ten náskok zrůstá, už je to o 5 gólů, Španělé vedou 13-8. No a ten timeout je tady, samozřejmě Wilbeck tohle to musí řešit, ale Dánové jsou tak trochu po tom úvodu, si myslím, zaražení. Jakoby od pivota prakticky, když zalehne, se nedá chytit postřehem nebo reakcí, ale to je na střelení. No, bude to hodně zajímavé, jak budou Dánové za této situace reagovat, protože se do ní ještě na mistrovství světa 2013 nedostali. Nepamatuju, že by prohrávali o 5 gólů, ale je vidět, že prostě ten začátek utkání je určitě trochu vykolejil. Podle mého soudu mají na kontě už takových 7 nebo 8 ztrát, což je na ně obrovské penzum. Markusen, že by to přece jenom zachránil. Tak ta reakce se dala očekávat, Hansen na střední spojku a Markusen do leva, protože opravdu střední spojky se dnes ani Lauge, ani Speleberg, tím se nedařilo a navíc to byli právě oni, kteří možná udělali, nebo určitě udělali ty technické chyby, z kterých právě Španělé dávali góly. Tomas nastřeluje tyč. Naštěstí pro Dány. To byla ale dobrá střela a myslím si, že tam neměl vůbec teď Green šanci ten míč chytit. Ale skvěle to udělal Tomas, nádherně se uvolnil. Tak 6 minut do konce prvního poločasu. Španělé vedou o 4 branky, což je překvapivý stav rozhodně. Vzhledem k dosavadním výkonům na šampionátu. Vysoký rozdíl se určitě nečekal. Určitě ne a ta hra Španělů po taktické stránce je výborná, protože oni nepustí křídla, kromě několika málo střel, kromě snad 2 střel, jednu proměnil Egert, ale tu druhou už jenom do bloku a Španělé v další šanci Entre přenechal Tomasovi a ten svým 35. gólem na šampionátu zvyšuje. No a když Egert nedává, tak to vypadá, že 5 minut před koncem půle jsou Španělé možnosti možná historicky nejvyššího vedení ve finále v posledních letech v této fázi zápasu. Myslím finálového zápasu jako takového. Tak tohle to je přesně, co oni potřebovali, protože pokud by jenom dotahovali, nebo se to tahalo, tak ten tlak na ně, jak už se tady několikrát zmiňovalo, je větší než na Dány, ale teď se dostali do vedení a do poměrně vysokého vedení a tady si dovolí více. To vidíte teď například Cañas. Tahle ta střela ne příliš připravená, ale prostě si ji dovolí, protože za toho stavu si to může dovolit. 5. gól Cañase, má 100% střeleckou bilanci. No, a je tu prorážení Hansena. No a teď bych řekl, že kdyby to šlo, tak by Wilbeck hodil poločasový ručník do ringu. Nicméně samozřejmě nepřichází to v úvahu a Španělé jsou na koni. Podívejte se, z rychlých breaků Španělé 5 ze 7, 71%. Dánové se do rychlého protiútoku vůbec nedostali. A to na to mají křídla, ať už Egerta či Lindberga, po případě Svana na pravý křídlo místo Lindberga. No a Španělé hrají velmi uvolněně. Rivera, jeho 4. gól. Ale znovu Entre Rios tam výborně posunul balón. Tak teď je to čekání od Dánů na ten poločasový hvist, protože to bude pro ně osvobození. Oni teď přestali úplně hrát, v obraně tam chybí důraz. Jsme viděli, že se úplně snadno uvolnili několikrát Španělé a zakončovali z výborných pozic.
A i tahle ta akce, kdy René Toft málem nespracoval ten míč, tak je vyjádřením té nervozity. Lindberg se chytil prvním gólem, věřme tomu, pro Dány. Tak tohle to budou muset určitě zlepšit hru přes křídla, včetně koncovky, protože ani ta koncovka nebyla úplně dobrá, ta je tak na 50% u těch dánských křídel. A pak samozřejmě přechod do rychlého útoku, to je to, co rozhoduje v současné době nebo v tomhletom utkání ten zápas, protože tady jsme v té statistice viděli 0 u Dánů. Entre Rios, druhý gól jeho v tomto zápase a Španěl vedou 17-10, 2 minuty do konce půle. No tak nevím, jakou živou vodou se Dánové budou muset v poločase polít, aby Španěli vyvedli z míry natolik, že by dotáhli a ještě se pokusili to finále zdramatizovat. No tak pokud bude Markusen a jeho spoluhráči zakončovat takhle, tak asi to budou mít Španělé i v tom druhém poločase velice jednoduché. Ale to už je prostě nervozita, nedaří se. Hráči by někteří nejraději asi z hřiště utekli, ale musí hrát, to se nedá nic dělat. To je právě to umění těch velkých hráčů, že umí hrát nejenom, když se vyhrává, ale i když se prohrává. Ale španělské spojky si věří, protože oni v těch minulých zápasech, když se podíváme do statistik, oni toho příliš ze spojek nenastříleli. Ani ta úspěšnost tam není optimální, ale dnes se jim prostě daří. No tak tohleto. Melgaard, no to by tam musel být Žáček v té brance při téhle střele. A ne dvoumetrový Štěrbik, když už nic jiného, tak v úvozovkách zacpe pořádný kus branky. To je lepší skutečně dohrát do křídel, protože většinou tak střela z křídla ta buď mine bránu, anebo nemůže s ním brankař tak rychle rozehrávat jako po střele, kterou teďko chytil do košíku. No ale berou si čas i Španělé, to je zřejmě taktický tah, aby se domluvili na tu závěrečnou akci a navýšili ještě ten náskok. 5 až 8 dá se říci, protože Španělsko nepřešlo přes Francii ve čtvrtfinále, kdy podlehlo ve vynikajícím zápase o 1 jedinou branku. A Španělé to s útokem na titul na domácím šampionátu mysleli vážně. Hovořili jsme při Asobalize o tom, co všechno pro to udělali, aby se na domácí půdě prezentovali ziskem druhého titulu mistrů světa. Zatím jsou k němu velmi, velmi blízko, protože v poločase povedou o 7, ne-li o 8 gólů a to tedy bych chtěl vidět experta v hale, který by to předpokládal. Agina Galde a je to 8. První gól tohoto španělského pivota. Tak to je... Střelba ze spojek, tak ta v závěru toho poločasu právě byla vynikající u nich a tím navýšili i ten náskok teď na 8 gólů. Podívejme se, 9 ztrát u Dánů proti 5 ztrátám Španělů. Ta střelba 69% Dánů a jenom 46% z rychlých protiútoků. Dánové to nepamatují na tomto šampionátu, že by neměli v poločase jeden rychlý protiútok. Tak počkáme si ještě na střelce. Cañas podle mých záznamů je nejlepším střelcem s 5 góly, pak mám u Rivery 4 góly, na druhé straně Zendergaard 3 góly jako nejlepší střelec Dánů. Počkáme si na oficiální. Takže na 54. Pohled na střelce. Cañas 5 gólů, Rivera 4 góly, Zendergaard 3 góly. To souhlasí s těmi počty, které jsme si říkali podle našich zápisků. No, tak dáme si chviličku pauzu a pak si počkáme, jestli se dánská spící růženka probudí, jestli se najde princ, který teď přijde
do šatny a políbí. V rakouském angažmá v Hypobanku získala i finálovou účast na Champions League v roce 2008. A nejčerstvější titul je nejlepší střelkyní mistrovství světa 2011, kdy dala 57 gólů ze 78 střel a měla 73% úspěšnosti. Takže v podstatě nejlepší hráčka posledního světového šampionátu házenkářek Alexandra Nascimento, Brazílie. Sympatická dívka, která byla tvůrčím elementem Brazílie. Hráč má přezdívku Air France pro svůj způsob hry. Je to střední spojka Kielu, kde nahradil svého krajana Karabatiče. Hráč postavy na střední spojku, té, řekněme, robustnější, 190 cm, 93 kg. Připomeneme dvojnásobný mistr světa, dvojnásobný mistr Evropy a dvojnásobný vítěz olympijských her. Člen All Stars týmu v roce 2008, kde Francie získala bronz. To je hráč, který odehrál. Aby pracovali delší dobu před mistrovstvím světa nebo Evropy s týmem, takže tam někdy je na vině i třeba týmová forma, tak jak se projevují v týmu a přenese to i do reprezentace. Tady si myslím, že uvidíme možná do budoucna, že to bude kontinent, který bude brzy konkurovat Evropě. Landin, Brance, Agina Galde na pivotu, Naď, Duvňák a Entrerios na spojkách. To jsem zachytil All Stars tým a Anders Egert je nejlepším střelcem šampionátu. Měl do tohoto utkání 52 gólů, dnes si připsal 2. Předvedl aspoň svůj průměrný výkon, včetně křídel, které tam chybovaly v koncovce, což se jim taky nestává. Takže padla na ně jakási deka, ne snad únava. Oni unavení jsou všichni, ale ne tak, aby nemohli odvést lepší výkon. Tak Dánové začali zase s tou svou sestavou, která byla takzvaně áčková na šampionátu, to znamená Zendergaard, Lauke a Hansen na spojkách. No a podívejte se, i takový hráč jako je Hansen dokáže vyrobit takovouhle chybu. Dánové chtěli samozřejmě tento šampionát vyhrát, protože to byl jejich první titul v historii. Mají dvakrát stříbro z 67. to podlehli Československu a z roku 2011. Ale chtěli zlato a to je dnes pro ně zatím hodně daleko. Landin si připsal úspěšný zákrok. Melgaard. A znovu, no, tentokrát tedy mu to vyšlo, dává svůj druhý gól. Že by si řekl, když nám to nejde kombinačně a ztrácíme, tak to musíme vzít i my, kteří jsme v pozadí, řekněme, těch hvězd. Melgaard je považován ve španělské sestavě spíše za toho dělníka hřiště. Landin si připsal 5. zákrok. Ale na to, že je to víceméně, jak si říkal, obranář, tak těch střel má dost a i dobrou úspěšnost střelby. No a Agina Galde tam zůstal sám, ten střed dánské obrany dnes nepracuje tak, jak by měl. A Španělé, kteří měli v tom playoff hodně problémů právě při zakončování z pivota, kde se jim nedařilo střelecky hlavně, tak dnes tam toho prostoru pro pivoty je habaděj. A popravdě řečeno zatím Španělé jednoznačně nejlepší výkon na mistrovství světa. Uvolněná hra. Oni spíše hráli takový, to, co jsme zmínili na začátku, takový ten silový styl. Dneska se to blíží už tomu, bych řekl, takovému tomu chorvatskému nebo balkánskému stylu uvolněnější, že není třeba tam ty silové prvky v té útočné fázi používat.
No a Štěrbik korunuje svůj start na tomto šampionátu výborným výkonem i ve finále. Pro něho, jestliže to tak dopadne, to bude první titul mistrů světa. On má 2 bronzy s Jugoslávií a 1 bronz se Španělskem. Byl to znovu Melgaard, který zakončoval, teď trefil jenom tyč. No a jestliže Španělé dali z protiútoku, tak to už ten náskok bude 10gólový. A zatím není vidět, že by Dány ten princ políbil o poločase. Tak asi nepolíbil, ale tady vidíme v té obranné fázi, to je jako kdyby se jim nechtělo hrát, tam oni stojí na brankovišti, ta aktivita je tam z úvodu utkání a tady si dovolují teda Španělé už hlavně ty spojky úplně všechno a já myslím, že dojde i na takové ty nahazovačky z křídel, protože už jsme tam viděli náznak hned v úvodu, což svědčí o tom ohromném sebevědomí. A tím pádem funguje i obranná činnost. Vidíme, že jsou daleko aktivnější, agresivnější, než jsou Dánové, ale Dánové začali dobře tu obranu. Bohužel tím, že se sesypala ta útočná fáze, tak už nehrají ani v obraně. Guardiola dnes podruhé úspěšný. No a to je o 11, to už je, skoro bych řekl, nedůstojný rozdíl v finále mistrovství světa. Tak to je ohromný debakl zatím a pokud se podaří Dánům ještě stáhnout ten náskok, tak myslím si, že tak maximálně na 5, na 6 gólů, že tohle to už Španělé nepustí při té fazóně, kterou mají. No zvláště, když Lauge znovu nepřekonal Štěrbika a góly ve španělské síti nepřibývají, naopak v Landinově ano. No Rivera bude dnes hodně slavit, protože hraje se v jeho rodném městě v Barceloně. On si přál, aby to finále bylo v Barceloně a on vlastně má 70 titulů v klubu, nebo v různých klubech samozřejmě, hlavně s Barcelonou, ale nemá ten titul na mezinárodní scéně a tady je se svými svěřenci velmi blízko. Aguinagalde nedal, no ale podívejte se, Dánům nevychází ani ten protiútok, už je tam Svan místo Lindberga, ale už se vytratila i ta jistota. Tady Landin to dával na milimetr přesně v předchozích zápasech. Ne, dnes v dánském týmu je takzvaný den blbec a není tam hráč, který by zavelel. A tady je těžké se z toho dostat, protože o 10 gólů, 11 gólů už teď prohrávat sice je hodně do konce, ale tam ten morál už se těžko zvedá. Tady vidíme další technickou chybu, další ztrátu míče. Tady už Wilbeck, myslím, že už neví, co s tím týmem. Tady má ještě jeden timeout, jestli si ho vybere hned teď v úvodu, nebo to nechá na horší časy snad už ani nemohou přijít pro dánský tým. Zase 5 minut Dánové nedali gól. No a obecenstvo bude moci dnes, zdá se, slavit nebývale brzo. Určitě se... To je ta podstatná část obecenstva, to jsou španělští fandové, Makeda. Tak ten s Kaniasem dnes zařizují zápas. Ten vypadá že dostane cenu nejlepšího hráče, pokud bude takhle pokračovat, protože to je famózní dneska jeho výkon. Dneska se ani nesnaží jít do těch jeho proskoků, kterými on je proslavený. Nesilový typ, teď to pouští z dálky a trefuje přesně ty kouty. Myslím, že se dostane na všechny Španěly dnes, že se to prostřídá a že uvidíme i Sierru v bráně. Vendergaard nedal, Štěrbik znovu chytá, jeho procento úspěšnosti v tomto zápase bude hodně vysoké. No a Rivera se ukázal jako velký stratég, myslím tím tak 6 zásahů Štěrbika, myslím tím to, že on vlastně v průběhu šampionátu nasazoval všechny hráče. Kromě toho, že byl Ariño jeden zápas raně nebo Valera, tak nehráli, ale jinak točil všechny hráče
A tím, že byli všichni v tempu, tak dnes mohl nasadit třeba Cañase a Garciu zcela nečekaně do úvodu střetnutí a oni byli, jak bych to řekl, Vláďo, zahřátí. Když to Dánové spolehali na těch 9 hráčů, zhruba v momentu, kdy jim se nedařilo, tak ty další byli studeni a nikdo se nechyt, kdo přišel. No, je to tak, navíc tam ty klíčoví hráči, od kterých by se očekávalo, že část, ale nesleduje tu obranu a on tam od začátku měl strašně chyb a to se přeneslo i na ty jeho spoluhráče, protože obranář je vynikající, on je komplexně vybavený hráč, ale prostě ten den blbec, jak si říkal, mají všichni, ale on ho má takový tuplovaný. Tady vidíme, že už ho Wilbeck raději stáhl z toho hřiště. Pro něho to musí být strašná situace, že on ví, že je klíčovým hráčem a nedaří se mu a jak z toho ven, to je těžký. To neví ani on sám, ani trenér. Markusen, Wennergaard. No, teď už si přestali, myslím, Dáni věřit úplně. Jsou ale nepřipravené střelby. Tady vidíme, tam není žádná spolupráce, že by tam pivot postavil nebo jeho sporuhlář vyřadil toho obránce ze hry. Tohle to je střela 1 na 1, kdy Španěl má možnost se postavit tak, jak si představuje brankář, jak jsou domluvený a brankář samozřejmě podle toho obránce ví, kam asi střela půjde a kam se má postavit. A to Štěrbik dneska dává nebo předvádí vynikajícím způsobem. Tady jste viděli spolupráci na té levé straně Garcia Rivera. Rivera dává svůj 5. gól, tak Španělé už mají 3 5gólové střelce, Cañase, Makedu a Riveru. Markusen, Wennergaard, Markusen. No a další chyba. To je ztrát, to snad není ani možné. A Moros si připisuje gól, to je jeho 4. Je zajímavé, že dal v jednom utkání 3 góly a teď připojuje 4. Guardiola dostává žlutou kartu. Tak tady skutečně teď není jeden jediný hráč v dánském týmu, který by byl schopen ještě vyburcovat své spoluhráče. To každý má víceméně práci sám ze sebou. Nodesbo alespoň po dlouhé době koriguje, no ale když si to vezmeme, tak za 10 minut dali Dáni jenom 2 góly, zatímco Španělé 8. Tady změna obranného systému, takový vysunutý hráč, taková 1-5, ale je to nedůrazně hrané, to vidíme, vlastně už tam není nasazení, nejenom u toho vysunutého, ale ani u těch hráčů vzadu. To, co jsme chválili v úvodu utkání, že hrají hodně agresivně, že se vysouvají na střelce, tak obrana není kompaktní, je to taková hra každý sám, stejně jako v té útočné fázi. Wennergaard dostává svůj první 2minutový trest na šampionátu, schoval si ho až do finále, pro něho hodně nešťastné finále. Makeda. Cañas už si dovolil zadovku, to přijdou ty okamžiky, o kterých si Vláďo hovořil, to je už ta hra i pro toho diváka, protože ten náskok je tak velký, že už si hráč dovolí i trochu parády. Tak oni si to teď ohromně Španělé užívají a zaslouženě, protože opravdu ten finálový zápas, na ten se připravili o mnoho lépe než Dánové. Cañas si připisuje 6. gól. Španělé vedou 27-12. A nejlepší střelci Cañas, jak už si říkal, a Moros, to jsou typy hráčů, kteří se spíše snaží dostat blíž brankoviště, a pak zakončují a dnes je jim to jedno, odkud vystřelí. Dovolí si vystřelit klidně z 10, z 9 metrů. Když se daří, tak se daří a to sebevědomí nejenom u nich, ale u těch ostatních jejich spoluhráčů je veliké. Navíc oni mají za sebou Štěrbika, který
Na to jsem úplně zapomněl, pokud se bude hodnotit nejlepší hráč, protože je to on, ta úspěšnost, troufnu si říci, je větší než 50% a tohleto ve finále mistrovství světa, to je úžasné. Garcia teď neuspěl, tak první rychlý protiútok Dánu, ale podívejte se, co to dalo a navíc Svan ho nedal. Tak to si myslím, že nebylo dobře ta přihrávka poslední, protože tam už měl jít, to byl Nodesbo, ten už měl jít sám. Nečekal už. Samozřejmě navíc byl Nodesbo v lepší pozici než on. A on už šel ven ze hřiště v podstatě, takže ani nemohl jít proti balónu. Kanias tak dal si střelecké závody s Makedou, vede o 2 branky. Jednou ze spojky, potom z proskoku, udělá si tam, co chce. No, tam si prakticky v současném rozpoložení té obrany může dělat, kdyby přišel snad Tomas na střední spojku, tak i on se tam uvolní, protože ta obrana už nehraje. Dáni teď už s jedním křídlem jenom zkoušejí různou variantu hry, ale viděli jste tam ten bezmocný výraz Wilbecka. Tak to pro něho bude možná nejhorší zápas jeho mezinárodní kariéry, protože prohrát třeba o gól, o 2 by nebylo žádnou ostudou, ale takto prohrát to Wilbeck nepamatuje a to získal tituly s muži i s ženami, ale v různých soutěžích. No, tohle si bude pamatovat hodně dlouho. Teď se otevřela cesta pro Markusena, ale podívejte se, Štěrbík prostě je nepřekonatelný. Etnický Maďar, rodák z Jugoslávie, majitel nejprve maďarského a teď i španělského občanství, další z těch házenkářských světoběžníků se stává hrdinou finále. A je zajímavé, že tady se v tom finále utkává řada hráčů, kteří působí spolu v klubech. Táni, Španělé spolu v Paříži, dejme tomu, ale i v dalších. Nodesbo. No, ani teď ne. Ani teď ne. No a teď už věřím tomu, že Štěrbík prostě už je tak dobře naladěn, že teď už ho snad Dánové nepřekonají. Já nevím, co by muselo se stát, aby mu dali gól. Tomu už nevěří ani Valero Rivera. Tak teď pro Štěrbíka by bylo to nejlepší, aby ušel vystřídat, aby si to nepokazil, protože Dánové jsou z něj nešťastní a já si myslím, že trenér Rivera možná ještě v tom závěru tam Sieru pustí. 48% má zatím Štěrbík. Tady jste viděli kroky na straně Španělů, takže Dánové mají možnost alespoň trochu korigovat. Tak to vypadá už pomalu jako souboj některého z týmu z Austrálie. To finále to asi nikdo nepředpokládal, protože Australané ty měli těch 12 gólů, 13 gólů za zápas, asi tak zhruba. Tak tady se teďko polepšili trochu Dánové, už jsou na té 13 také. Markusen si připsal druhou branku. Polovinu druhého poločasu máme za sebou, je tam rozdíl 16 gólů, to nevím, kdybychom šli teď do historie, mě to ani ve snu nenapadlo, že bych se měl podívat na největší rozdíl finálového zápasu, ale myslím si, že ten finálový výsledek vejde do historie. No, 100%, protože takovýhle finálový výsledek historie určitě nezná. Tak pokus Hansena. Druhá branka tohoto hráče. 14-29. René Toft tam vybojoval ten míč. Zase ta obrana Dánů s tím Svanem, který se snaží blokovat přihrávku na Kaniase.
Rivera na druhém pivotu a přeběhl si na druhou stranu Green, který se opět dostal do branky, tak ho vychytal. Tak přece jenom korekce, přichází 15. gól Melgaard se 3 brankami, druhý nejlepší střelec Dánů. Tak změnil rychle frizuru v průběhu utkání a zjevně mu to pomohlo teď. Rozpustil si cop. Možná ze steku přetrhl gumičku. Teď pochválme dobrou práci Henrika Tofta, který dostává příležitost. To je ten méně slavný Toft na pivotu dánské reprezentace. No ale René Toft se vůbec neprosadil a to byl nejlepší pivot evropského šampionátu 2012. A Španělům Montoro, Španělům opravdu vychází na co sáhnou. A to byl ještě Montoro teď přistrčen, faulován. Přesto ten míč skončil v síti. Tak první hezčí akce, ale ani Egert, král střelců šampionátu, dnes nemá svůj den. Tak myslím si, že se bude hodně dlouho diskutovat tady o tom finále, i když ještě není konec, ale o vítězi je rozhodnuto. Já si myslím, že ani ta výše té porážky už se příliš nezmění a že budou hledat odborníci důvod toho, proč Španělé tak vysoko vyhráli a naopak proč Dánové tak propadli v tom finálovém utkání. No, je fakt, že když budu hodně schovívavý k Dánům, tak se rozhodlo v 10 minutách druhého poločasu a to budu hodně schovívavý, protože bych mohl říct, že se rozhodlo už po 25 minutách prvního poločasu. Tak já jsem nechtěl před poločasem říkat, že už je asi rozhodnuto, protože vím, že v některých utkáních jsme viděli Maďaři, kteří prohrávali, téměř dotáhli v těch zápasech KO systému, tak jsem raději byl takový zdrženlivý, ale tady už si myslím teď, že můžeme říci, že největší debakl a možná největší debakl Dánů za posledních hodně let. Nejenom teda ve finále mistrovství světa. Makeda nedovoleně bráněn, takže Španělé zůstanou v akci v době, kdy naskočila 20. minuta a kdy vedou ve finále mistrovství světa nad Dánskem, úřadujícím mistrem Evropy, 30-15. Tak jediný snad, kdo se neobjevil na hřišti z toho španělského týmu, kromě Sierry, je Ariño. Já myslím, že tam on měl drobné zdravotní problémy, které možná vyústily v to, že vlastně není nasazen do utkání. Nebylo to jenom do tohoto utkání, už předtím a mimo jiné asi to i utvrdilo spolu s úspěšným postupem do finále Valera Riveru v tom, že Španělé po 65-70% šampionátu uplatňovali to obranu 1-5, kde právě Ariño hrál toho vysunutého ziskového hráče na balóny. V době, kdy on se drobně zranil, tak přišlo přejítí na 0-6 a u té už Španělé zůstali. Signalizovaná pasivní hra, takže můžeme očekávat, že Markusen to bude asi který. Tak ne, byl to Hansen. Tak tomu se nedaří vůbec, to je, on sám asi takovýhle zápas nepamatuje, nebo dlouho nepamatuje. No, tak hodně jsme se těšili na to finále a stává se zápasem, který je rozhodnut v podstatě v poločase a to samo o sobě jako nijak neubírá samozřejmě Španělům na kvalitě jejich hry, ale přece jenom
by měli být ve finále mistrovství světa natolik vytížení, že by měli mít soupeře. A tím dnes Dánové nejsou. Nejsou. Tady jsme viděli další úplně jednoduchou chybu. To kdyby Španělé teď chtěli a přešli do rychlého útoku, tak si myslím, že už Dánové ani by se nevraceli. No, kdyby Španělé chtěli, tak dají Dánům 40, si myslím, v tomhle poměru sil. A to už by byla i ostuda světového šampionátu. Tak raději Možná, že z vedení IHF přišel příkaz, aby šetřili Dány. Agina Galde, jeho 4. gól. 32-15. Já myslím, že takhle si nezahráli dlouho ani ve španělské lize. Španělé s takovou chutí a tak dobře. No. Hansen už sedí opět na lavičce, Markusen. Chudáci brankaři dánští. Ty to odnášejí nejvíce. Jejich statistika půjde hodně dolů procentuální, ale dnes by je měli spoluhráči pozvat nejen na jedno pivo, protože je doslova zradili. A Landinovi pokazili All Stars tým, protože kdybychom měli brát šampionát jako takový, tak tam samozřejmě měl být Štěrbik. Ono to je vždycky velmi problematické. All Stars tým se většinou utváří před finálovým zápasem a je to podle mého soudu škoda. Štěrbik bude asi vyhlášen nejlepším brankářem, mělo by to logiku, ale v All Stars týmu by neměl chybět. Nemůžu si pomoct. Speleberg se vrátil na střední spojku dánského týmu. Toft. Oni si tam teď někdy překáží úplně na tom středu jeden druhému. Dánové mi tak přijde. A Štěrbik, mně to připadá, že už se ani enormně nesnaží. Mortensen, který si moc na šampionátu nezahrál, to na něj zkusil a Štěrbik už prostě to je to, že ať už uděláte cokoliv, tak je to úspěšné. Naopak Dánové, ať už udělají cokoliv, tak je to nulové. Tady už jde těžko něco. No, další střela, tady si Sarmiento rozhodl, že vystřelí, prostě tak vystřelil. No a dánskou, nevím, střeleckou bilanci drží Melgaard, který je dnes se 4 góly obranář nejlepším střelcem Dánů v tomto finále. No, myslím, že došlo i na Sieru, že už se v bráně objevil Sierra. Štěrbik se tedy dočkal se svého prvního titulu mistra světa. Agina Galde. Tam je zajímavé, že on měl maďarský pas, maďarské občanství, ale nikdy za Maďarsko oficiální zápas nehrál. Hrál za Jugoslávii a potom rovnou za Španělsko. Tam on si vzal ten maďarský pas protože byl etnický Maďar a Maďarsku tenkrát v lize ve Veszprému mohli hrát jenom 2 cizinci, takže on si vzal maďarské občanství, aby nebyl tím cizincem, ale byl domácím maďarským hráčem. Tak tady vykroužili Dánové další technickou chybu. No tak myslím, že Wilbeck by se propadl. No, tohle je pro něho hrozné ponížení. Nechtěl bych být v jeho kůži samozřejmě. Je to krásné být stříbrný, ale po tom výkonu ve finále to asi hned tak dnes neusne. Nejenom on, ale i další borci. Tak chybují i Španělé konečně. Wilbeck. No, podívejte se. Naprostý rozklad. Kde jsme udělali chybu, zřejmě říká. A Rivera se
velmi dobře připravil. On sám zdůrazňoval před finále, že Dánové jsou favoritem. Říkal, mají perfektní obranu, mají rychlý kontraútok, mají vynikajícího brankáře, pro mě jsou jednoznačně favoritem. Zatímco Wilbeck říkal, bude to 50-50, no tak tady ano, před zápasem ano, ale po 10 minutách už to bylo tak 20-80. 4 minuty do konce, už se dohrává. Nepamatuji se, že by se finále mistrovství světa dohrávalo od 10. minuty druhého poločasu. Já se přiznám, že jsem neviděl nikdy u Dánů, že by takhle zápas odevzdali, protože tyhle týmy severské, ať už je to Island, Dánsko, Švédsko, ty se snaží vždycky hrát až do konce, ale tady si myslím, že to nezvládli ani po té psychické stránce. Hlavně po té psychické stránce v ten druhém poločase, protože ty chyby, které oni udělali, ty pramení právě z toho, že ta psychika jejich, ta byla úplně pryč. Henrik Toft dává svůj první gol ve finále, 7. na šampionátu a snižuje na 34 rozdíl 17 branek. To je hrozivé. Poprosím ještě mateřskou stanici v Budapešti o zprávu, zdali máme možnost zůstat na slavnostní ceremoniál, který bude po skončení finále, či ne. Protože už se blíží ten závěr a myslím si, že poslední minutu to bude standing ovation pro Španěly, že celá hala vyjádří své poděkování. Tady je Arinho, který přece jenom na konci zápasu si zasáhl a hned vyfasoval svůj 3. dvouminutový trest na mistrovství. Eger proměnil druhou sedmičku, kterou střílel. A koriguje na 18:34. 3 góly na krále střelců ve finále, to také hovoří o něčem. Tak pravda je, že ty křídla jsou odkázáni na výkon obrany, tak, aby se dostali do rychlého útoku a pak na hru spojek v té útočné fázi, kteří ty spojky by měly pracovat pro křídla, protože křídlo v dnešní době těžko se uvolňuje hrou 1 na 1, takže spíše musí spolupracovat se spojkou a ty spojky propadly. To není omluva pro křídla, protože oni neproměnili řadu vyložených šancí. Neviděli jsme tam ani ten výkon pivotů optimální nebo takový, na který jsme jako diváci zvyklí, na který jsou zvyklí, ale i spoluhráči. Nebylo tam nic pozitivního v té hře dnešní dánského mužstva. No, viděli jste, že si zahrál i Ruesga, je tam Rokas, čili Rivera samozřejmě vystřídá všechny hráče, aby si užili tu slast být v celku, který získá titul mistra světa nejenom na soupisce, ale i během toho finálového zápasu. No a ty ovace začínají. Tam ta protější tribuna ještě sedí, ale myslím si, že hlasatel v zápětí vyzve povelem diváky, nebo to sami pochopí, že tohle by si standing ovation rozhodně zasloužilo. Začala poslední minuta finálového střetnutí. Španělsko v něm drtí Dány nepředstavitelným způsobem a Sierra pokračuje ve výkonu Štěrbika. Tak dnes bude v Barceloně určitě veselo. Připomínám, že 2 hráči okusili tu slast v roce 2005. Alberto Entrerrios, který má nádhernou tečku za svou reprezentační kariérou, nechci mu ubírat, že by nemohl hrát dál, ale tohle je ta nejkrásnější tečka za reprezentaci, je mu 630. No a Albert Rokas
ten je teprve na prahu 30, takže ten bude určitě ve španělském týmu ještě pokračovat. Tihleti dva mají druhý titul mistrů světa, který se teď stává skutečností. Možná vůbec nejjednoznačnější finále v historii světových šampionátů. To nezabalit, i když se nepostoupí. Pokud se postoupí, je to super. Pokud se nepostoupí s takovými týmy, jako třeba je Chorvatsko, Maďarsko, tak to chce spíš vydržet a pracovat dál a pokusit se té další kvalifikaci uspět. No, tahle ta statistika, ta hovoří o všem. Když vemu jenom dvě čísla, Dánové jeden realizovali rychlý protiútok ze dvou, které měli a měli 17 ztrát, víc snad k tomuto utkání není ani potřeba říkat. 2013 mistrem světa se stává domácí reprezentace Španělska. Valero Rivera tedy na prahu 60 dosáhl svého životního úspěchu, protože on přišel ke Španělům až v roce 2009. On ten titul z roku 2005 nepamatuje, co by trenér reprezentace. Takže získává svůj první titul, dlouholetý hráč a poté trenér Barcelony, s kterou získal mnoho trofejí ve španělské lize poháru i na mezinárodní scéně. Teď se dočkal asi svého vyvrcholení trenérské kariéry. Určitě pro něho je to ohromný úspěch. Navíc ve svém rodném městě, on to nezapomene vždy zdůraznit. A tam jste viděli, že Španělé oblékli do dresu i Raula Entre Riose. Přestože v životě to tak chodí, zraněním jednoho z těch tří aspirantů na ta dvě místa v reprezentaci. On měl výhodu, že mohl donominovat, protože byli domácí, takže není problém. Ty hráči určitě byli na místě, pokud by se někdo zranil. A nevím, jestli Hombrádos byl jako třetím brankářem připraven, nebo jestli měl někoho jiného, ale pravděpodobně Hombrádos, protože tady se k tomu týmu v té oslavě, v tom odměňování připojil. No a kapitán týmu Alberto Entre Rios zvedl symbolickou cenu pro mistra světa nad hlavu. V zápětí si tuto cenu samozřejmě podávají další hráči, snášejí se konfety. Je tu oslava nového mistra světa v házené mužů. V roce 2013 získali titul nejvyšší domácí Španělé. Ještě jednou opakuji, že se to podařilo zatím v historii jenom dvakrát Němcům, jednou Švédům a jednou Francouzům. Čili Španělé jsou vlastně čtvrtým týmem, protože Němci to dokázali dvakrát jako jediní, kteří získali na domácí půdě přes ten tlak domácích fanoušků, který je vždy získat titul a získat zlaté medaile. Tak počkáme si ještě, jestli nedojde i k vyhlášení nejlepších hráčů. Možná, že to bude na závěrečném banketu, těžko říct. No a dostáváme pokyn, že se budeme loučit, takže pohledem na úřadující mistry světa házenkáře Španělska se loučíme. Dovolte mi, abych poděkoval Vláďovi Habrovi, Pavlu Pauzovi i svému kolegovi Michalu Mickovi a druhému kolegovi Aleši Svobodovi. Všech nás 5 se podílelo na té soustavě přenosu a záznamu z mistrovství světa. Myslím, že jsme rádi všichni, že jsme měli možnost vidět tolik zápasů a zúčastnit se tohoto šampionátu ne přímo na místě, ale v pražském studiu. Ještě jednou díky, vážení přátelé. Loučíme se se světovým šampionátem, ale házená na obrazovkách kanálu Sport 1 a Sport 2 rozhodně
nezmizí, protože budeme pokračovat ve vysílání španělské ASOBA ligy a na to už se s Vladimírem hodně těšíme. Přesně tak. Pro dnešek je to vše. Ve Španělsku se bude slavit. Věřme tomu, že jednou si připomeneme rok 67, kdy Československo získalo titul mistrů světa.